V areálu ekologického střediska Sever a na zahradě mateřské školy se to dnes hemžilo prváčky. V rámci Evropského týdne mobility tady totiž proběhla akce s názvem Bezpečně do školy. Netradiční dopoledne dětem přineslo spoustu užitečných informací. Je to akce pro prváčky všech litoměřických základních škol a je tu stanoviště policie, kde se učí správně přecházet a jak reagovat na přechodu. Dále je tu městská policie, který mají stanoviště o nebezpečí, které je můžou potkat, se strážníkem si můžou popovídat, odpovídat na dotazy. Je tu klasicky stanoviště bezpečnosti Českého červeného kříže, bezpečnost doma a venku, jaké nástrahy na děti čekají, a takové zpestření jsou zvířátka od Oper, zapsaného spolku. Takže dále jsou tu děvčata z pedagogické školy, které zajišťují stanoviště pro děti. Malí školáci se v průběhu dopoledne dozvěděli i něco o tom, jak správně poskytovat první pomoc. My tady vlastně dneska dětem ukazujeme základy první pomoci. Vysvětlujeme jim, jak se chovat k lidem, kteří potřebují pomoc, kteří vlastně jsou raněný, prostě, který nedýchají, neprojevují známky života. Vysvětlujeme jim základy, vlastně, o co se Červený kříž stará. Vysvětlujeme jim základy zdravotnických zařízení a takhle. Dopolednem pro prvňáčky ale Evropský týden mobility v Litoměřicích rozhodně nekončí. Připravena je totiž ještě celá řada akcí pro všechny věkové kategorie. Další akcí je zítra na dráze BMX, jestli to správně říkám, v Pokraticích budou dva šikovní zkušení instruktoři, kde můžou přijít rodiče s dětma nebo i děti a ukážou jim za nově zrekonstruovanou třídu, kterou mají připravenou pro závody, a to, jak správně na takovém kole jezdit. Další akce ve čtvrtek pro seniory, beseda policie na Pahorku, kam je sveze ze zařízení sociálních města Vláček. Pokračujeme v pátek akcí pro mateřské školy, naše ulice, naše okno, kde budou děti malovat a mít výtvarný workshop s pohádkami. Sobota je zase vyhrazena pro Nordic Walking, pro trochu pohybu. Půjdeme od Alberta na Hlinou do Huspůtky s instruktorkou. Dále v neděli mohou jezdit cyklisté, mají cyklodopravu zdarma a dneska je také doprava městskou hromadnou dopravou zdarma a poslední akcí 22. je Den bez aut a my budeme znova tady na Severu, kde děti z mateřských škol přijdou pomalovat tady Šaldovu ulici, udělají na ní obrázek právě na téma Naše ulice, naše volba, bude tady připraveno cvičení a doprovodný program, na který zase zveme malé předškoláky.